Takže macouky, nesmíte se, oblíkejte se a ať je to uplutý, protože pak vypadáte mnohem líp. Holky kyprých tvarů jsou krásné a i plnoštíhlým dámám to na přehlídkovém mole sluší. Všichni ti, kteří se v sobotu 18. května dostavili na párty pro baculky a jejich příznivce, se na tom jednomyslně shodli. Večer na počest dám krev a mlíko se v Ústí nad Labem konal už po páté a opět nabídl bohatý program. Asi největší úspěch sklidila tradičně módní přehlídka. Dámy totiž ukázaly, že se svých křivek nebojí. A tak se mělo šanci pokochat nejedno mužské oko. Mě inspirovalo spoustu mých kamarádek, které vlastně nemají sebevědomí a bojí se, nebo se stydí za to, jak vypadají. Takže proto jsem dneska tady, abych jim ukázala, že se stydět nemusí. Náročný to nebylo, tak jako mě to baví, tak pro mě to náročný tím pádem není. Nacvičovali jsme to asi 2 hodinky. Večerem provázela známá podporovatelka baculek Aneta Christovová. Sama je nositelkou kyprých tvarů a nemá s tím vůbec žádný problém. Tak jako příroda nám darovala slony, tak nám darovala i gazely. A už jste někdy viděla, aby někdo chtěl po slonovi, aby hubnul, anebo po gazele, aby tloustla. Ne, prostě na tom světě existuje. A proto existujeme i my a je zbytečný nás potlačovat jenom proto, že jsme větší, že jo? Baculky jsou zkrátka v kurzu a líbí se. A stejně tak i jejich párty. Je úžasná nálada a modely jsem se zamilovala do jedných šatů, který bych se ráda i teda zakoupila. Já si myslím, že modely jsou úžasný, holky jsou úžasný, nestydí se, jsou skvělí, jsou takový bezprostřední. Řekl bych takový svý a určitě je to potřeba takovýhle akce. Člověk si má na to žádnost, řeknu. Jo? A ty holky, když jsme měte tady kolem nás, co jsou, všechny mají krásný nádherný obličej. Zbývá jen dodat, že párty pro baculky se bude zcela jistě konat i příští rok. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.